zadek dovnitř, zad dovnitř. Proto my musíme pohýzet vnitřní holení a podržet si ho na té venkovní ruce a tlačit ho tou vnitřní holení tu zad na, rovně na stěnu, jo? Když si ho přistavím toho koně, tak zpravidla by ten kůň, aby nešel na dvou stopách, protože my nechceme, aby šel na dvou stopách, tak zpravidla by ten kůň měl mít zadek uzdí a předek trošičku představený. Tak když si na to